Vážení diváci, dneska se podíváme a opravíme prohnilý kousek prahu na moje fovy. Takže tady se můžete podívat. Asi. Jako tady v té části to je, jo. Takže jak je sloupnu a jsem byl taky docela překvapený, že tam také může úplně vyhnit taková díra, docela pěkná, vidíte to? Ale vypadá, že to je jenom tady ta malá část, ne? Takže já to asi pěknu tady v té části, asi sem a potom uvidíme. Tady to potom přehrpnu sem k tomu plechu. Jinak to samozřejmě všechno uvidíte v časozběru. Vypadá, že asi taková menší koroze se tady koná, vidíte to? No, jak říkám, musí se to včas ošetřit. Musí se podívat, jestli to není hned skrz. No, hele, tady je to skrz už normálně, tady je díra. Bohužel tady ta no, ty vole, tady taky skrz. Nezdálo se to, ale je to úplně skvělý tady. Víte, dál. No, ale jako vypadá to docela dobře, no. Ale hlavně, že ten prostředek je úplně zdravý, jo. To je v pořádku. Tady ten plech je úplně parádní. Tady taky nahoře. Akorát tady ta část. Já vám to také ukážu teda blíž, abyste to viděli. Jo, tak jako. Tady je to dobrý. Tady nahoře taky. Tady ten spodek je pevný. Ale co, zabroušený pěkně? Tak, no. A teď si vytvoříme záplatu. Tak si připravíme plech.
Máme to, šířka je 19, ale to nám dá akorát, ráda. 19. Tak. No, máme připravený plech a jdeme ho tam zkusit. No, to by šlo. Docela. Tady trošku ubrousíme. Takhle se to docela rovný. Takže uvidíme. Teď si uděláme nějaký ohyb. Asi tady v té části si uděláme ohyb. To by bylo, aby nebylo nic. Plech máme nějak zhruba připravený, takže ho tam zkusíme ťuknout. Jdeme na to. Nebudeme si z toho dělat nějaký velký cabiky. Nějaká díra to nás příliš netentuje. Hlavně, aby to bylo co nejrovnější, pokud možno. Tak, jdeme na to. Doufám, že budeme mít kostru, no. Kostru máme. Paráda. Další kus. Další. Mel je připravený, namíchaný s tvrdidlem a jdeme kytovat. No. Tak, vyndá. No, není to hezký, vážení diváci. Tak, až budeme brousit, ukážu vám to. A přikročíme k broušení. Máme tady hrubší a jemnější. Tak nejdřív bude hrubší. Tak se to zabrusí, ale to je hezky. No. No, už to začíná dostávat kontury. Hlavně na to. No. Paráda. To se spokojený docela. Je to hezký, ne? Přestříkneme to a bude to. No, blíží se závěr. Očistíme to. A přestříkáme to. Použijeme základní barvu. A jdeme na to.
No, paráda. Takže vážení diváci, teď si vystříkám prach. Udělal jsem si hadičku na míru celého prahu, abych to nemusel koukat z obou stran, stačí z jedný. Takže nasadíme rezistin a šoupneme tam hadičku. Tady mám takovou díru a šoupneme ji úplně do zádu, až kam půjde. Tak, teď jsem na konci. Takže nasadíme, máme toho dost, takže jdeme stříkat. Jdeme na to. Už stříkáme, jo? A jedeme ven. Pomaličku, celý prach se vystříká. Ať to teče, to je jedno. Už se blížíme na konec. Tady vystříkáme a je to. Prakticky celý sprej na to padl. Takže to zamažu dole gumou asfaltem. Jsem si přímo kupoval, to už asi 2-3 roky mám. Podvozek automobilu. A jdeme na třík. Tak je zatřeme, aby to bylo pěkný. No a teď si to už zastříkáme finální akrylovým makem. No za mě na jedničku. Vážení diváci, tohle je oprava prahu na mojí dvojkové Volvo vše. Doufám, že se vám toto naučné video, jak se to dá elegantně spravit, líbilo a při další akci na viděnou a naslyšenou. Mějte se pěkně a ahoj.